Tak tohle to je IKčko IKček. Když nevím, jestli by zrovna Frost a Destro nazval IKčkem. A tak jo, Ale tak jo, asi, kdybyš to měl pěkný. já nevím jak velké IKčko je ten, Lok a Sham, ale... No rozhodně větší než Lok, protože mám to. Tak Lok a Sham je větší IKčko než Lok a Frost a zároveň myslím, že celkem o dost menší IKčko než Destro a Arcade, no. Tak myslím, že ty, jako, já jsem fakt schopný, ty vole, to jsem nevěděl, že už to je. Zase. Ne, do prdele, co byl trinket. To nevadí. To blbě chytil, já jsem si sluchatko dával, kurva. Nevadí. Nevadí, dáme, půjdu do mě teď. Ho slownu ze... Hej, budeme to muset dělat tak, že nenaběhneme první my, ale první necháme je. Já je slownu. Spell reflection. Ne, do prdele, ne, do hajzlu. Já je slownu, ne. To jsou svině, tyjo. Ne, on to čeká, on to nefejkuje. On to nefejkuje, to je zase zvuk. Ne, normálně tak, ale zkus mu vysprostovat ten sakra, až budem palíš. Já jsem ho minul, jsem ho pěkně vysprostival, on tam zůstal jak hovado, tak jsem ho zabil. Zabil ho, ne? Zabij ho, jako, já se s tím seru. Klidně prýsta. Prýsta klidně, prýsta. Hej tyjo, teď by si mohl ty nabíhat první, protože do tebe nepůjdou. Já bych to jako, no, víš co, naběhni ty, oni do toho půjdou a bohu si myslím, že to fejkujeme, no. A pak mě zabijou, a zjistí, že ne. No, jako, a co já, tyjo, mě zabijou a on má 29 kg se shoutem, to je nějaký, no, pála průměr, 21 kamano. A also, že teďka bude dávat volnu na 90% HPček. A jestli budou na defenzivně, tak můžou vyhrát. Vlastně no, tak víš jak. Co máme tady takový ketací kroužek. Parence. No, oni tady budou půl hodiny Mám stát. Kinga, mám Bombko, je to tam, vyhrali jsme. Máš mobko? Ne, Mobko budu mít až potom. Vyhráli jsme, můžeš mlátit stavkou, protože má větší dýmčan. Fakt, zkusil naběhnout mlátilo stavkou. I když to byla žlutá karta ze smíšťování super. Kdybychom mlátili stavkou. Ujdou. Už jde, jo, už natáčím, už natáčím. Tak já nevím, prostě naběhnu, tyjo, nejsem sám. A kolem šlopku ne, tyjo, se budou honit a nesundám ho. Já honit nebudu, já se honit nenechám. Tak jako, ty jsi slušný, že? Ty až po svatbě. A dívej, už se bojíme, tyjo. Zabijem ho, zabijem ho. Zabijem ho! Mohl bych ho zabít, ne? Okay. Pojď čumíš, blbče, co? Divine sacrifice. Nemůže mu mluvit. Trololo. Já to musím napsat. No tak tomuhle se říká Spell reflection. samozřejmě absolutně nejepičtější arenka, protože jako... Proč? Bro. Jej, tak tohle to bylo teda pěkné. Tak to jo. Merdí.